Vítejte při sledování magazínu U nás v kraji. Pojďme se podívat, co je nového. 2 týdny po otevření dálničního úseku Borek u Silné se ve čtvrtek otevřela další část dálnice, měří 5 kilometrů. Český Červený kříž ocenil v budějovickém metropolu 80 mnohonásobných dárců krve. V Jihočeském kraji vzniknou další 2 nové akademie umění a kultury 3. věku. Určené jsou pro seniory nad 55 let. Řidiči se konečně dočkali. Ve čtvrtek se pro ně otevřela další část dálnice D3. Přesněji její 5-kilometrový úsek mezi Veselým nad Lužnicí a Bošilcem. Za posledních 14 dní tak obyvatelé mohou celkem projet nových 13 kilometrů dálnice. Nejsou to ani 2 týdny, co se otevřel dálniční úsek mezi Borkem a Úsilným. Ve čtvrtek se zprovoznila řidičům další část D3, tentokrát mezi Veselým nad Lužnicí a Bošilcem. V 10 hodin dopoledne představitelé kraje, státu a ředitelství silnic a dálnic slavnostně přestřihli pásku. Přijdeme na teď v tuto chvíli slavnostním symbolickým přijednutím. Otvíráme další úsek D3, Veselý nad Lužnicí, Bošilec. Hejtmanka Jihočeského kraje si rychlou práci stavařů pochvalovala. Podle ní můžou obyvatelé a řidiči vidět, že stavba dálnice skutečně pokročila a nejde tak jen o plané sliby politiků. Konečně se, jak se říká, duch promítl do gesta, to znamená ty plané řeči prostě se nějak zúročily a já věřím, že prostě pojedeme dál. Její slova potvrzuje i náměstek pro dopravu. Já jsem určitě rád, že další úsek dálnice je otevřen a podílala se na tom strašná spousta lidí, všichni si zaslouží poděkování. A naši řidiči a naše obyvatelé samozřejmě jsou určitě rádi za to, protože to je další kus do té skládačky. Nová část dálnice mezi Bošilcem a Veselým nad Lužnicí se stavěla necelé 2 roky. Úsek měří více než 5 kilometrů a řidičům by se tak alespoň částečně měla zkrátit cesta do Prahy a zpět. Na tom úseku, tak jak stojíme, je jedna mimourovňová křižovatka Veselý, kterou jsme opravovali. Dohromady tu máme 6 nadjezdů nebo 6 mostů. Jsou to 3 dálniční mosty, 2 nadjezdy. Řidiči si teď na otevření dalších úseků chvíli počkají. Vedení kraje se ale bude snažit urychlit výstavbu jižní spojky směrem z Českých Budějovic na rakouské hranice. Petr Studenovský, Jihočeská televize. Přes 80 mnohonásobných dárců krve ocenil v tomto týdnu Českobudějovický oblastní spolek Červeného kříže. Lidé převzali zlaté a stříbrné medaile za 40 a 20 bezplatných odběrů. Díky dárcům krve je Jihočeský kraj dlouhodobě soběstačný. Darovaná krev pomáhá pacientům po těžkých úrazech, vážných dopravních nehodách nebo při náročných operacích srdce. Lidé, kteří přicházejí na transfuzní stanici, darují nejcennější tekutinu. Pořád skutečně platí to, že lidská krev a její buněčné komponenty nejsou nahraditelné žádným přípravkem farmaceutickým. Český Červený kříž pravidelně oceňuje mnohonásobné dárce krve. Ve středu je pozval do budějovického metropolu, aby jim poděkoval medailemi a dárky za desítky bezplatných odběrů. Dneska oceňujeme za 20, to znamená stříbrnou Janského medailí, a za 40, to znamená zlatou medailí. Přišlo 80 dárců krve, kteří bez nároku na odměnu pomáhají pacientům i lékařům. Jiří Hlach převzal Zlatý kříž za 80 odběrů. Poprvé daroval krev jako student střední školy. S kamarády nedodrželi večerku a tak to napravili tím, že darovali krev. Tak nás tenkrát šlo asi 10 nebo 15 kolegů, no a od té doby jsem u toho zůstal. Pan Hlach patří k mnohonásobným dárcům krve. Na odběry chodí několikrát za rok. K dnešnímu dni jich mám 84 a asi před 3 týdny jsem měl poslední a dohodli jsme se, že ukončím dárcovství krve. Zlatý kříž převzal také Michal Hlaváč. Za 30 let má už 88 odběrů krve. Není sám, krev daruje celá rodina. Chodí. Všichni i děti už začali chodit, takže jako snažíme se pomáhat. Dárci krve pomáhají bezplatně. Jsou to většinou skromní lidé. Ocenění je těžší, ale o publicitu příliš nestojí. Přesto uznávají práci Červeného kříže. Stačilo by mi to předat v kanceláři, u nich třeba nebo tak. Lidé chodí k odběrům na pozvání, podle toho, jak potřebují lékaři a nemocnice. Ta spotřeba té krve je nárazovitá, ale v současné době můžu říct, jsme rádi, že za sebou máme horké léto. Právě o letních prázdninách roste spotřeba krve kvůli vysokému počtu úrazů a dopravních nehod. Sedlická krajka bude zapsána do seznamu nemateriálních statků tradiční lidové kultury. Rozhodla o tom odborná komise Jihočeského kraje. Město Sedlice je významným krajkářským centrem od druhé poloviny 18. století.
Musím říct, že komise schválila tenhle návrh jednomyslně, což samo o sobě hovoří, že Sedlická krajka má určitý význam pro Jihočeský kraj jako taková určitá tradiční kultura v té dané lokalitě. Já si myslím, že v té Sedlici tím ti občané žijí, protože i ten spolek stále zachovává a vyučuje mladé děvčata, ale i starší lidi paličkování a zachovat tuhle tu tradici je pro ně asi to nejdůležitější. Zapsání na tenhle ten seznam je určitá pocta. V jižních Čechách vzniknou dvě nové akademie umění a kultury třetího věku. Rozhodla o tom rada kraje. V regionu tak mají seniori možnost studovat už na 7 základních uměleckých školách. Projekt odstartoval poprvé před 2 lety v Písku. Základní umělecká škola v Písku přijala do Akademie třetího věku první seniory v roce 2015. Škola už tak má své první absolventy. Už jsme tu měli absolventy v minulém roce, kdy to dvouleté studium už ukončili a dostávají vlastně závěrečný diplom potvrzení o ukončení studia. Výuka na základní umělecké škole probíhá jednou za 14 dnů. Školní rok trvá 10 měsíců. Studium probíhá buď formou individuální výuky nebo skupinový podle toho, jaký je obor. Obory nabízí Písecká umělecká škola 4. Studovat mohou hudbu, tanec, literaturu nebo výtvarný obor. Zájem o akademii třetího věku je velký. Pro tenhle ten zájem jsme rozhodli, že to otevřeme i na dalších základních uměleckých školách. Senioři tak budou moct začít studovat na umělecké škole v Jindřichově Hradci nebo Bechyni. Cílem toho projektu je to, aby se lidé, kteří odejdou z té aktivní činnosti, necítili zbytečně osamělí. Dále funguje Akademie umění a kultury třetího věku také ve Vimperku, Kaplici, Třeboni a Českých Budějovicích. Jihočeský kraj tuto výuku podporuje přibližně 500 000 částkou. O Akademii třetího věku teď ještě jednou a podrobněji s ředitelkou základní umělecké školy Otakara Ševčíka v Písku, paní Jindřiškou Kudrlovou. Dobrý den. Dobrý den. Paní ředitelko, u vás funguje Akademie třetího věku 3 roky. Jaký je o ní zájem? Tak akademie funguje 2 roky, a protože máme dvouleté studium a je o ní velký zájem. V minulém vlastně tom roce studovalo tady kolem 130 zájemců. V letošním roce máme 113 zájemců. Takže vlastně ten zájem je pořád tak skoro stejný. Jaké obory tady nabízíte pro ty seniory? Nabízíme tady stejné obory, jako nabízíme našim mladým žákům. To znamená hudební obor, výtvarný obor, literárně dramatický obor a taneční obor. Můžete říct, o jaký je mezi seniory největší zájem? Můžu. Největší zájem je o výtvarný obor, pak o hudební obor, následuje taneční a literárně dramatický obor. Takže malířů máme nejvíc. Vy už jste to zmiňovala, že tady učíte vlastně i malé žáky. Když byste srovnala ty malé žáky a seniory, komu to jde lépe? Tak, takhle srovnávat nemůžeme, ale samozřejmě, že rozdíl mezi tím, že malé děti vlastně někdy to studium považují nebo cítí, že musí, když to senior chce. Má z toho velkou radost, že on se chce vzdělávat a je rád, že mu je toto nabízeno. Tak to je takový malinký rozdíl, jinak mezi nima rozdíl není. Vy už jste zmiňovala, že Akademie třetího věku tady funguje 2 roky u vás. Ano. Proč jste se před těma 2 lety rozhodli ji tady založit? Víte co, já jsem to říkala, teď jsme měli i matrikulaci 3. října a já jsem tam těm novým studentům říkala, že jsem chtěla lidi dělat šťastnými, ne, že bych si uzurpovala právo, který je někde, jak se říká, nad náma, ale přemýšlela jsem, co bych mohla udělat, když můžu udělat. A ústy pana Vericha jsem jim říkala, že když člověk něco může udělat, tak to musí udělat. Takže vlastně tak vznikla akademie, že jsem chtěla těm lidem v tom seniorském věku i v tom mladším prostě nabídnout nějakou alternativu, splnit jim ten svůj sen, co chtěli třeba dělat, nedostali se nebo se obávali a dneska si to prostě plní a jsou spokojení a jsou šťastní. Takže to je takové poslání akademie. Kolik v letošním roce seniorů nastoupilo sem k vám do Zušky?
Nastoupilo 113 seniorů v letošním roce, zase na dvouleté studium. Do kdy nebo kdy mohou seniori podávat přihlášky, když by měli případně zájem studovat tady u vás? Je to vždycky jednou za dva roky, takže letos to bylo v roce 2017, bude to zase až v roce 2019 a je to od takového března do června. Je možnost někde získat více informací ke studiu tady právě u vás? Samozřejmě na našich webových stránkách školy, tam vlastně jsou všechny informace pro zájemce o studium, ale podotýkám, že je to vlastně v letošním roce uzavřený a přijímat bude až v roce 2019. Paní ředitelko, já vám děkuji za rozhovor. Děkuji.